Pozdravím vás, čus, vítám vás u nového videa a v tomto videu bych vám chtěl hodně poděkovat za to, co pro mě děláte a tady vidíte dosvědčení, co jste právě udělali. Dostali 25 tisíc zhlédnutí, což je pro mě hodně prostě, že jsem nečekal, že tohle dosáhnu a pro mě je to paráda a doufám, že budeme pokračovat a budeme mít ještě víc a určitě ty fanoušky, 242 subscribe, to je prostě hodně lidí pro mě a doufám, že toho bude prostě víc a doufám, že tohle celebration se vám bude líbit a je to jen tak zhecu, jo, je to sem. Ani jsem nemusel možná dávat, ale tak ze co můžem, ne? Doufám, že se vám to teda bude líbit a určitě dejte like a přidejte se pikošáku. To je ode mě všechno. Čus. Get hype, Paul. Tak. Con lo terrorista. And do the Harlem shake. It's a good job. Dobré, hrubé.